No. Tak toto sa fakt nemalo stať. Reconnect. Sme na spátky. Co sa deje? Ja sa to nemôžem... No, to nevím, Bunny, lebo... Dobre, sme in. Sorry za toto špaženie, ale je to 3v3. 3v2. No. Moja Wi-Fi na to nezvládla. Falko tady dáva kill a Falko dáva asi triple kill. Tak nie. Pozor, no. Toto... Nikdy neví, co sa stane. Dali aspoň jedno kolo. Nebo je čo trápne, ale... Jaký by byl život, kebyže oproti nám nehraje Coffin? Prostě teraz tu nehraje Coffin, ale... Oproti nám musel. To je jak za trest prostě. Bring me a person. Bunny? Alebo... No... Vy koukáte někdo anime? Odtiaľto? Myslím teraz... Stojko, ty koukáš anime? Ty debila. A co? Ja sa pýtam všetkých, lebo... Mám tak... se ani nemusíš ptát, kámo, to je to na voucher, kámo. Tak. Čo, kámo? DJ nebude. Co říkáš? Co meleš? Aha. Falko nám tady dáva spawn pick. A to sú jaké? Lebo nepoznám. Ja nelži, som čekal Blue Lock, ale tady na strafe. Potom a solo leveling kúkam. Double kill strafe. No double trade. Chlapci, to... Že som spomínala niečo o tom sypaní, tak... Asi začali, no. To bude comeback, to. Ale odporúčam kúknúť solo leveling. To je... fakt výborné. Zase sa tady urobí sklovsky a čeká. A tady je další trade. No. A mi spadl aj stream, takže teraz... No, tak to... Change... To jsem někde počul. A jinak si koukala iba to? Ja ti potom môžem nechať zapnutý stream a ukázať ti, čo mám v Elden Ringu a tak. Keď chceš. Keď ma teda chápeš. Chceš to potom nechať zapnuté? Ten stream na to? Jaj. Tak to si uži robotu, no. Jaj, tak... Možno potom ti to pustím, keď nebudem spať. Tady je ale taktický kitchen site.
oni sa nezdajú. Traja majú tie isté shotguny. Máte na tapovačke a Fasting s dokom hore. Vidíme tady Blitza. Co? Tabulka. Kalo jak vždycky prostě. Mne ho neudrží tá váha, takže on vždycky je tak posledný. Kilogram jeden tlustý. No, môžeme. Počkáme tady radšej spectate. No a tady to vypadá. Strefa zabíja Matesa, ale Fasy dáva refrag. Tady je taktická mira. Fasy ví, že je na ten side window, ale... A vedia o Blitzovi. Fasy neví, že jumpol iná, toto môže byť free kill pre Dokedy. No... Je to také špídal, tak... Je to také na zahraní vytvoriť tým. Tady to bude, Skiero nám dáva kill. Fasty nám tady zabíja, double kill. Pneme sa, co tady vymyslí pán Lucky. Stapovačku a... Dáva jedno na tauby mu, ale kebyže ho stál tapovať, tak by ešte dal. No a toto... No tak... Toto nemá šancu. 50 sekúnd. No, tauby si tady dáva kill. Pas nám tady dává entry frag na side window v piráně. Falco sa nám bude snažiť najít nejaký pick též, ale Straje nám zabíja Taubyho, co? No sa tady...
Tady Mates nám je piano. Skero hraje piano bathroom. Nikdo není Solar. Jeden je K9, jeden je in library a jeden je už skoro in piano. Falkos musí nějak zničit ten štít, aby mohl zaútočit strafe. Tady je runout a tady je ta očakávaná Falková Claymora. Falko si to čekuje, ale Falko teraz môže skočiť in. Jeden Lupin nám hraje Fireplace a tady Tulovsky dáva frak na Falka. Bob zabíja, Bob dáva double kill, Hlaste piano. A Mate zabíjí. Mate tam má další. Co si gay? A tady Bob the Builder nám dává kill. Je to crazy play, no a oni to ještě otočia, já jsem to povídal. Že to bude close, ale nech vyhrá ten lepší. Přesně. Luky dneska má moc dobrý den. Jak to cítím, tak půjdem spát dneska. Jak jo. Já jsem PlayStation, že to? Co? Já jsem PlayStation, že to Bane prej fandí to Lukinové. Ona písala do chatu, že fandí v Alexovi. Ne, Lukinové fandí. Přidej se do tebe. Právě, že Lukinové, že jo. Bane nějak se nám vyjádri k tomu, co si o to myslíš? Ne, si. Je to fake call alebo ne? Tady to vypadá na nevím ani na jaký take, ale vypadá to, že 2 library, 2 Solar a jeden se půjde repelovat. Tauby je close a Tauby nám tady dává ten entry frag, ale Tauby má 1. No, kukneme se na Tulovskýho. Skero nám hraje na kamerách a Tauby tady píkuje. Bob akorát teraz sa rozbehol. Lukin nám dronuje library, majú clear. Ze spodu mu ale hraje Fasty. Ale Fasty je úplne dole. No, tak Fasty tam bude mať zaujímavý gunfight a už to má. Fasty dáva kill. Ešte jeden. Fasty, toto bude do bontáže. Fasty ide to blue. Fasty dáva double kill. A Lukin nám je library in. Zatímco Bob sa ide snažiť vyhantiť Fastyho. Lukin tady píkuje, ale nikdo mu tam nejde. Takže to je net. A Bob. No, to nevím, co se stalo, nekoukal jsem se. Ale vidím, že to sabotážil. A Lukin tady bude se snažit dát nějaké killy. Ze spodu mu jde Mates, takže keď dala tých headholů, tak je denník. Taubyho má close. Dáva si frag na Taubyho a tady Skero nám zakončuje 9. kolo pre víťazstvo. Crazy. Som zvedavý, koho vyberú na rozhovor.
Asi to vypadá, že Fasty to Kámo, urve. jestli vyberou kilograma, tak ho tam ještě vyhratím do předtím. Ty skurvený čuč. Tak si myslím, ale co jít, možno môže ísť aj niekto s ním. Bani, čo by si urobila, kebyže to teraz otočí Tactical Teletubbies na 8.6? Hej, Finka je hunterská z DBDček, kukni to. A jo. No, Bani, čo by si urobila? Dúfam, že si Nechuť natypovala na Bana, ona Fastyho. fandí Lukimu prostě. Ona vykouří Fastyho, co to napsal? Co? No tak to, Bani. Bani, ja dúfam, že si nepočula to, čo tady hovorí zlé veci o tebe, tady pán Vype. On chce tež, proto to vyprávia, víš, teda keď si to započula, lebo on ešte nedostal žiadny kompliment do nejakej holky, on iba smrdí doma, Víš, škrábe sa držkej, čo víš, a kolik má? sere. No, Ja mám není ho 50%, počuť ale ešte za celý poriadne, život som takže chodil. nerieši moc. Bro používa Fastyho rekty, no tak nevím, to písal Pepanovi, ty si myslíš, že si zase hým. Ale tak, Co maláška? Vždyť já jsem to víc zaprcal než ty za celý svůj život. aha. S čím? S tům? S Za- plišákem, ne, bro. Tady to... Vám to pošel in. Uvidíme, co vymyslí. Tady Falko na flank. Kúkneme sa na... A tady sú dobré bulkkemy. No. Tak to vypadá zle. Ale vám to tady dává entry frag na Taubyho. Falko nám tu holdí pixel. Koho máme hore? Tulovského. No, Lucky nám tady dává 2 killy. Nevedia o Tulovském a vám to už mu dává. Fasty nám tady zabíja. Fasty mu dal hlavu, nevím, proč se to nerátalo, ale v pohodě. A tady presadím 4. Bunny, je to winnable. Attackers need to locate and defuse bombs. Attackers have located a bomb.
Vidíme tady Tauby horu má. Já vidím tvojí mámu. Co je zde naopak na zítra? Bejku. Tady vidíme. Attackers have dropped the bomb diffuser. Počkej, je to možná comeback, no. Asi ano, no. Nice. Kámo, ban je strašně lže, kámo, to taky to nechápeš, že jo? Cover the diffuser. Okay. No, nevím, co mi to furt padá. Ne, no. Máš pravdu. Attackers are heading out to defuse a bomb. No nic, chlapci, moja Wi-Fi. A ignorujte ju, jo? Ignorujte mou Wi-Fi. Tak co Moje- ti máma ti skáče na internetu, nebo co? Ja nevím, ale ja proste asi na ním je určené. Však keď som streamoval vtedy, mi to úplne v pohode išlo, ale teraz mi to padá. Já nevím, máma ti asi skáče na to, nebo já nevím. Ale tady Tauby? Tauby ví o tej finke, no ale Tauby to stahuje. Všetci ignorujte. No, Fast nám tady dává entry frag. Fast má plné zuby toho, že to chcú otočiť. Fasty tam očakáva ešte niekoho, ale nikto tam není, aj Tauby. A toto teoreticky, ale Fasty si není polohluký, takže si všimol toho. Kneme sa tady, co nám robí Bob the Builder. Bob the Builder asi hraje... Falco nám tady dává double kill. No, to je ten gol. Další hru toho. Falco, veríme ti. Bunny comeback might be real. Majú jedného na sajte. Ne, dvaja. Tauby nám zabíja Bob the Buildera. Jeden hraje blue. Falco má free kill na Fasio. A jeden je in. Vantok nám plentí. No. Falco? Má jedno. Falco nám dává quad kill. Falco si dá ace. Falco aceuje. Oh my days. Absolutná cinema. Absolutná cinema, chlapci. Absolutná cinema. Bunny, co nám k tomu povíš? Tak tohle to je absurd. No, tak Bunny, já si myslím, že Ban šla kouřit tomu Falkovi. tak toto je zaujímavý meč. 6-6 overtime proti All Stars, ale zase si musíme priznať, že nemajú Kofina, takže Attackers have discovered the location of the bomb. no, tak toto... Overtime, Bunny, môžeš si pripraviť písať slohovku Fastimu. Že čo to dal do overtimeu.
Víš, jak moje kouříš. Napiš to do toho chatu, no. Keď si taký múdry. Stavby. Tady sa zase bude hrát hore. Tak to fasting, ne? Co jsi tam napísal, blude? Že to fasting nedělá. Je? Uvidíme. Tady vidíme zase, že Vantok sa repeluje K9, Skero nám hraje Bad Office, či jak sa to volá? Tašky. Bunny, neboj, rozdýchaj to. Možno to bude wasted time, možno ne. Fasty nám hraje top Fireplace, ale Falco je in a Fasty neví. Ale Fasty to tam holdí. A Fasty... Ty kokos, tak Fasty mu dal slam. Fasty ho slamnul. No a teraz kebyže dá pri... Tauby na 1 HP. Tauby na 1 HP. Fasty nám tady ide z dola. Nikoho nemá Fireplace. A Tauby je vyhýlovaný. Toto mohol byť refrag, ale zabili im Falka. Dáme si takto. To je last kolo. Není to last kolo. Do 8. Tady vidíme ty headholy, kedy nám hraje Tulovsky. Skero neví. A tady je bait na Tulovského. Skero si to už všimol, že nemôže hodiť K9. Neví o Taubim. A Tauby budeme predpokladane free kill. A Lucky dáva refrag. Teda Lukin. Tulovský dával slam. Mac. Zabil. A tady last je... repelnutý na K9. Ide in a toto je free kill pro Skero a silou má 1. No ale Vantok double kill a Tulovský to pohodí. Majú 100 HP. Vantoch možno vy? Vantoch, no Fasty ho tam píkuje. To... Zase sa tam repeluje. Vy Fasty o ňem? Fasty vy a... Stahu bude dokladať. Nemá čas Vantok. Musí urobiť play. Bude teraz s ním posadnutý. Naľavo a vyhral. Tak. 7-6. Asi nám dáva frag. Tauby mu sa dneska moc nedarí, dáme rank check. No, tady je vidět, že PCs prostě mají výhodu, keď mají dobrou games. Dúfam, že mi to nespadne aj po tretíkrát. Bunny, si stále tu? Povedz nám, jak to cítíš, toto kolo. Alebo nejak dosť čato. Bych teďka strašně něco řekl, já nemůžu, ale... Nemůžu být zlej na Bunny, kamo, až tak. No Bunny, jak to cítíš, toto kolo? Myslíš si, že Fastyho tým urve? To je toho posledné kolo, alebo půjdeme do full overtimeu? No, já doufám, že uvidíme full overtime a chcem uvidět Fastyho s nervama. Takého ho mám najradši. Lebo vtedy robí najlepší playe.
Tady to vypadá znova na Solar Take. Majú a tady Falco nám dropuje Matesa. No. A štíta. Falco ale jede. Tady nám dává strafě double kill na Skeroda, teda double kill. Tulovský nám refraguje. Bob je úplně postihnut. Oh my god. Musí dát play. Lucky zabíja. A vám to. Fast 1v1. No. A Fasty nevěděl. Prosím. Faste. Fasty ne. Vantoch nám tady klačuje a jde se do full overtimeu. A je to full outy. No, kámo. Tabulka. Je to vidět, že to je one man army a oproti to je two man army. Ale je to zaujímavý zápas a dúfam, že no tak nemáš zač, ušetril som ti písaní tú námahu. Ale som zvedavý, co tady vymyslela. Chcem vícej takýchto napínavých zápasů, lebo toto je prostě čistá fantázia. No jo. Co? Napiš Bany, jestli na holky. Je. Bany, že... Ale tak jsem to nemyslela, že Falco je najlepší klačer. Je to dobrý zápas, no. Bany, že Vyper sa ťa pýta, že či si na holky. Tady vidíme, že Fasty je na Gojovi, takže Fasty to stratila, teraz dá Ace. To si úplne vím predstaviť, keď je na Gojovi. Že ináč, to je pravda. Že áno je, že si to uhádol. Já jsem to věděl. A ty si na holky, alebo... Čau Body! Aj Body je na holky. A tak Body, ty si gentleman, ty víš. Čau Borísku. Body vůbec nezdraví pes a to je malý potkan. Jasně. Ty odkud poznáš jeho jméno, Bunny? Ja počkaj, ho tak vlastně nazývam. Že môžeš mu tak vypráčiť, co? Čest, Body. Že môžeš tak vyprávať alebo nejaké také veci, že keď ju porazíš v 1v1. Som počula nejaké veci, čo o mne hovoril, no. No, tak ty si cool. Já? Áno. Jaké máte predikcie? No ne, asi to je za mnou. Fast Jakože hraje library. To je jedno. Že nebylo to nic zlé, neboj srdko. Lucky tady dostal hity. Ne, tak. Bob nám tady dává entry frag na healera. Takže, a tady Fasty nám fraguje. Bob je in, Fasty sa snaží... Fasty půjde top fireplace. Tady sa nám Falco repeluje double window. Mates nám hraje bathroom, Skero nám hraje solar. Tulovský nám pikuje piano, double kill si dáva Fasty. Mates nám tady hraje pod window, Vantoch sa tady snaží někoho najít. Mates hraje close window, Lucky. Tady leží. Bob je K9, Tulovský o něm ví, hraje za hovolu. Vantoch dává důležitý frag na Fastyho a tady to vypadá zle. A Tulovský bude házat Cčko.
popol sa mu tam kanister, Tulovský dostal. Tulovský je tam furt, jeden nám furt hraje Bathroom. Musí někoho někdo flanknout in. Mates tady bude hádat Cčko, mají 13 sekund. Tulovský. Jako Tulovský... Vám to double kill, last. 1v1. A vyhrává. Oh my days. Tactical Teletubbies vyhrávají nad Fastym. Tactical Teletubbies vyhrávají nad Fastym. Baví, co si upravila o ten time wastingu? No, můžeš začít písat slohovky. Můžeš začít písat slohovky. Tady pánovi Fastymu. Body, toto byl tak napínavý zápas, to si mal kúkať do začiatku. Neviem teda, či si tu bol, ale my sa ideme presunúť na rozhovor. Po do gameu. No. Tak. Toto som nečakal. Okay. A ty čuráci můžou mluvit, nebo jak to vědí? No. I ty je slyšíš? Ty kokota. Čo hovoril Point? Ja, No, Bany. Čekáme na tú slohovku. More, a on odkiaľ vyprávia ten týpek? Daj si bližšie mik. Lukin. Týpek nové teleportol sa s mikrofónom niekde do Sahary. Alebo Discord, že by sme išli. Tam ťa zase nebude počuť. Dobrý, já se jdu spát.